Vítám čas si tady Petr, jít tady u dalšího dílu z Petr Games. No, tak jsem nějak zjistil, že ta holka není ta, jako, byla trochu divně. No, tak chci říct, kdo by chtěl jako mě, nebo jako frajera, jako třeba mě, to už říkám podruhý, takže řeknu něco o sobě, jen devať, nebo po česky je to 9, takže mám rád. Holky, které jsou příjemný, hodný, krásný, nemá nic, prostě všem se věnují, jsou hodný. To jsem i já, takovej, nebo no, krásný nejsem, ale strašně rád vidím holky, které jsou hodný, dělají všechno, co chtějí. Takže teď jsem zadaný, takže kdo by chtěl se mnou chodit nebo tak dál, tak ať klidně napíše o komentářů, mám tam Skype, takže... No a to bude asi všechno. Takže děkuju za zdejnutí a čau, čau, jak jinak říct. Čau. Ježmarja, to snad nenatočím, natočím. Takže čau.